národ umírá a já s tím nic nenadělám. Tož mluv. A co tě sem přivádí? Nemáš náhodou kopii tajných bran? Mám, ale nechci o ní přijít. Je to důležité. Řekni si cenu. Budiš. Thank you.
promiň, zamyslel jsem se. Co se té věže týče? Ano? Mám nové informace o té věži. Povídej honem! Vždyť povídám. Než vybudoval tuhle věž, postavil ten mák ještě dvě jiné, které se ale zřítily. Až tahle splnila jeho očekávání. Měl tam příbytek i laboratoř. To jsem věděl. Nic víc nevíš? Mák v ní bydlel, dokud nezmizel, nebo spíš dokud nezemřel. Jeho cílem bylo oživení hmoty. Stavil různé hliněné golemy, kteří mu sice sloužili, ale nejspíš nepředstavovali konečný cíl jeho bádání. To souhlasí s legendami o stvoření strážce věže. A teď to nejlepší. Moc tomu nerozumím, ale dozvěděl jsem se o 10 úhelných kamenech souvisejících s elementy a vlákny osudu, ze kterých se všechno zrodilo. Takže staré grimoáry nelhaly. Sefiroty, to jsem si mohl myslet. A v jedné z těch knih je dokonce návod, jak ty kameny najít. Musíme najít všech 10 sefirotů. Jeden z nich už shodou okolností mám. Čokmach, kámen moudrosti, můj největší poklad. Takže já mám najít těch zbývajících 9, že? Ano, poblíž věže by měl být kruh starých kamenných obelisků. Musíš najít všech 10 sefirotů a umístit je na obelisky. Už jsme blízko, bude to průlom. Vyvrátím teorie těch zkostnatělých profesorů z Oxenfurtu. Zničím je, rozdrtím. Ovládej se, Coxteen. Než se dáme do ničení a drcení, musíme najít ty zatracené šutry. A já nemám tušení, kde by mohly být. V knihách jsou v nejlepším případě mlhavé informace. Omlouvám se, nechal jsem se unést. Mohl bys mi ukázat ty knížky? Prohlednu je a sepíšu ti poznámky. Tu máš. Tak, prosím. Rubedo by mohlo být ještě lepší.
promiň, zamyslel jsem se. Promluvme si o salamandře. Určitá fakta naznačují, že jsi ve spojení se salamandrou. Mám podezření, že po lidech, které jsi najal, jde salamandra. Nemám tušení, kdo po Berengarovi šel, ale já s tím nemám nic společného. A neskoušel si ho vehnat do pasti a předat ho Hazaru Javedovi? Nebuď hloupý. Kdybych pracoval pro salamandru, nedopustil bych, aby mě něco spojovalo s Berengarem. Ty tvoje idiotské výmysly urážejí mou inteligenci, vypadni. Já ti věřím. Ještě nevím dost, abych se mohl rozhodnout. Změňme téma. Dobře, nesmíme ztrácet čas. Až toho zločince najdeš, rád ti pomůžu. Teď ale zpátky do práce. Mm-hmm.